První dojmy jsou velice, velice dobrý, protože počasí přeje, hřiště je perfektně připravený, máme ty možnosti, takže zatím je to v podstatě bez nějakých problémů a je to velice dobře zorganizovaný a těším se na zítřejší zápas. Jsem rád, že jsme mohli v jeden den vlastně se domluvit jak s Filipem Balem, tak s Liborem Kozákem a mohli odcestovat a zapojit se, připojit se k týmu, protože je to důležité, aby co nejrychle se zadaptovali na ten tým. Tak vždycky chceme mít ty největší ambice a to samozřejmě bychom chtěli to zvládnout zítra a dostat se do těch nejlepších bojů. Tak je to samozřejmě něco jiného. Já jsem za to rád, že tady vůbec s klukama můžu být, že tady můžu sbírat zkušenosti s něma. A je to fantastické, protože je tady mnoho velkých osobností nejenom hráčů, ale samozřejmě i trenérů, takže jsem za to velice rád. No. Studuju, jsem na třeťáku na obchodní akademii ve Zlíně, takže stále studuju. No. Měli tam je obrovské množství děvčat. No to sice jo, ale tak já se věnuju fotbalu a svoje děvče mám doma.